NASA se Drezníkem a u Jagošu bude zabíjačka. Panosu, nestojí tu, pomoň nám, ale. Co se tady děje? Zabíjačka nevidíš? Já si mu tejko prasa. Však bys to, aby se zabíjačka u Jagošu ani neobešla. Tondo, co tu děláš? Nemáte zabíjačku? Aj máme. Ty nemusíš pomáhat. Však pomáhám v kuchyni. V kuchyni? No, loni jsem tatovi zjedl rypáček. Porád si to pamatuje. Tož letos pomáhám v kuchyni. Tak se pojď s náma zahrát. Třeba na rezníka a prasa. Já chci být rezník. A kdo bude prasa? Já to rozpočítám. Martine, Martine, chyť paličku na svině. Svině běží uličku, Martin za ňu z paličku. Ty jsi prasa. Děkáj. Dobré odpovědi, děcka. Tetičko, kam jdete? Co to nesete? No ale, děcka, co nevidíte? Kombičku si nesu ke mocháčkom na zabíjačku, pro polévku jdu. Ukažte, tetičko, my vám pro ně zajdeme. A vy, tetičko, pojďte si s náma zatancovat. Děcka, i pro vás jsme něco donesli. Děcka, pojďte si zahrát třeba na fanty. Fanošu, budeš vypravěč. A ty budeš prasa, gorauka, prasa, gorauka a ty prasa, gorauka. Gorauky půjdu hore a prasa ta dole. Prasa, gorauka, tvačenka, gorauka, tvačenka, prasa. Daj fan. Prasa, gorauka, tvačenka, jitrnica, prasa. Co se tak díváš? Pokazím to. Hej, pán. Prasa, gorauka, jitrnica, tlačenka, prasa. Co to kazíš? Daj fan. Prasa, gorauka. A už mě to nebaví. Pojďme radši rozprodávat fanty. Tak co si zaslouží ten první? Třeba preskok přes varaju. Já koupím. Másko. A co ten druhý? Třeba pěsničku. Já ho kupím. Susede, susede, zabijte tu svíňu. Zežrala galána tu z tého jak dýňu. A tento? Třeba preskok preskozu. Já ho koupím. Tondo, schovaj u tě. Máš jít roznášet zabíjačku. Možná jít s tebou. Tož pojďme. Let's go.
Jaj, to jsem se nacpal. Však ty bys jedu aj celé prasa. Počúvajte, když už jsme tu, pojďme se někam podívat. Ale kam? Třeba přes velkou dávorníka. Pojďte za mnou. Thank you.
lesu. Já ne, to jsme v Javorníku na hradisku. Samé duby, boky, javory. Javou hledáme, Matoušu. Na husle. Ale jak se také drevo hledá? Vy nevíte? Ne. Tak se dívajte. Zahraj. No, ty budeš tak dobrý na lavičku. A tak to se to dělá. Včil já. Lavičku, pěkně kulatičku. Krk musí být dlouhý. Důležité jsou kolíky. Já natáhnu strany. A dušičku, ta nesmí chybět. Husle máme!
vás naučila pěknou pěsničku. Tak husle už máme. A kdo nám na nich zahraje? Tak to zkusíme třeba na Suchově. Ale já mám hlad. Už zás? Vůdce pečů chleba. Třeba tam něco dostanem. Kukaj sa, píšťaličko, nebudeš lisa, odkukat ti. Naťa žalovat ti, císary pánu, ten ti dá ránu, až odletíš ke zlatému čbánu. Máš? Mám. Tož fúkni. Dost! No to je mě teda pěkná muzika. Pojďme si radši zahrát. Trebar s nahada. A já jsem hlava. A já ocas. No to teda si. Už ho skoro má. A v čím se pojďme pasovat? Kdo se nebíjí udívat kotrmelec? Já. Tož pojď. Já se bojím. No ty si mě teda... No ty si mě teda frajer. A na koně. Je! A na ruháča. To všecko nic není. Včil se dívajte, jak se pasou srnky. Poděžko. Dopredu, dozadu, do boku. Dost! A včil všetci na sekeru a na... A hop, a hop, a hop. Chlapci, a kde máte širáky? Suchovští mladenci, ej jeden od druhého, nemají tu žádný, ej širáka nového. Ten Jura Pavelu, ej ten má trochu nový, ale mu to škodí, ej že dnes má ucho. Thank you.
trefa. Pozor, jdu pan inspektor. Ptali se ně, že kama se jde na lhotky. A pověděl vás jim? No, to určitě. Včera věděli, kde je Paríž a dnes nevěděla, kde jsou lhotky? Ba, nech si radia, keď jsou tak moudlí. Všetci preč, na koně, hyet! Katerinka je pěkné jméno. Která jste tu Katerinka? A která Anička? Já. A která jste Marinka? A neříkají vám dvěma Marinka? A ty co tu stojíš? Jak ti povídají? Babuško. Co rveš? Babuška je též pěkné jméno. Tu máš husu a jdem zahrát na divoké husy. Já jsem orel a vy husy. Divoké husy, kam letíte? Za more! A nebojíte, Saňa? Nebojíme! Tož letíte. Divoké husy, kam letíte? Za more! A nebojíte, Saňa? Nebojíme! Tož letíte. Mě to s týma soplivcama nebaví. A co by si chtěla dělat? Galánica! A co je to galánica? Keď se ti někdo lúbí. A mně se lúbí náš tatíček. A mně náš vládní pán. Chcete. Hůpé děcka, a já bych si tak zatancovala. Něco parádného, sedlácku. S týma soplivcama zavolám chlapců. Juro, Joško, Martine! Thank you.
je potěšení, kterého kraj světa není jaké. Utíhaj. To je moje potěšení, kterého kraj světa není jaké. Chleba. Musíš si rec, mamičce, ty tu děvčice, ty ti ho teda neupeču. Thank you.
tvary. Všecko do večer. Tak a trnky na chleba nebudu. Budu! Nebudu! Budu! Nebudu! Dost, nehádajte se! Za naším už jsou krásně drele, pojďme jich otrhat. Sumoc vysoko, my tam nedosáhneme. Koša, vylezem. Ať vás to ani nenapadne, spadnete. A do vás pak bude sbírat. Pěkně jich otraste. A ty trnky, Víte co? Pojďme se podívat, jak se sečí úky. No ale kam? Třeba do Kužejova, lebo na Vojšice. Ale to je Prezvolavec, tam se špatně jde. Jenom pojď a nebuď líný, třeba tam děvčiska ponesou létečko. Rozpočítám, kdo bude medvěď. Endele, pendele, tyka, můra, ober, štajné, rozmarína. Endeliky, dva špendlíky, huku, cuku, ven. Ty budeš medvěď a ty také.
chci hrát s váma, ale nechci být medvěď. Pojďme si zahrát na hodiny, pojď aj ty. Zlaté husy, poleďte. Nepoletíme. Pro koho? Pro pána. Kde je pán? Pán není doma, je do veselá. Kša! Na svatou bránu. Kvota brána otevřená, svatým kůčem odebrená. Kdo do ní vejde, do ní hlava sejde, ať je to ten nebo ten. Už vyzváňají. Pojďme rapota. Zárosenky z rána,
chlapci, pojďme na to do Káděrosa. Zabrůzme si. Čujete, co nám říkají duby? Šu, šu, šu. Hore, kose na pašu. Napadala rosenka, nech má prácu kosenka. A i brez nás povízá. Ší, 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 na prácu vám neprší. Pěkné rovno zdáno sem, postupujte poklosem. Chlapci, bude povedně, však už jsme nadělaní. Odpočíňme si v chládečku, než dojdu roby s obědem. To bude sena, to bude sena, povezu za Duka do Brna, do Brna. Stávaj, stávaj, secu, muchy na tě lécu, pohni hore litiskem, než dostaneš metliskem. Chlapci, napékli jsme vám opluskaných bálešů. A i maltového kafého navarili. Dobré sa nejeste. Na věto, nezdá se ti tých bálešů, jak si málo? Však já jsem chlap, Jura je chlap, Tomáš je chlap, aj Martin je chlap. Však všetci jsme chlapi. Co sa ti nezdá? Ještě jste toho moc nepodělali. Richtáme vás. Na kovaru, kde si čas rusuje.
a včil na velický pasinek. Aj na vhodky do zahrádky. A do školy do velkej. Co? Tam nejdu. Vlázdíš? Chceš být hlupý? Uvidíš. Je to tam dobré. Vy se mě v doktáři prohráli,
Chlapci, a my pojďme za tím koně zapříhnout. Věš? Povez! Počkejte, nedobízajte, tichučko počúvajte pesničku a sami hádajte. Ej, zasvítne slunečko na našu zahrádku, aby si natrhala vonavú fialku. Na zahrádku! Budeme plést i zahrádečku. A kdo vám ji pomůže zaplést? Trebár aj vy. A kdo ji rozplete? No všetci. Ahoj, sa, Batalička!
ručičke, černučičke, na chodničku, joj. Trn! Růže má trny. Sklouzali jsme od rána, odpočívám, slunko světy, nad hlavou mám skryvana, pod hlavou to voné květy. Však to je materi duška. Zjara z rána kauže, stráhne led jak strýpek tenký, ještě brzo na růže, ale už jsou prvosenky. Však to jsou chlapáčky. Já mám radost, já se mám, fichve, tel mi tulipán. A že květ má velký, raduju se včelky. Martin rozmarín, Janek tulipánek, Janíček vonavý hřebíček. Máš dneska i na svačinu? Já mám. Co? Já mám. Co? Já mám. Co? Je to voňavé, červené, lebo aj zelené. Když to spadne, je to natučené. Když to nespadne, vylezu proto a tatíček natučí mě. Jako? A kdo ví, co mám já? Dám vám malou nápovědu. Začíná to na písmenko M. Motýl! Všetci špatně. Zahrajeme se na šibenicu a vyhádajte písmenka. No, čiho třeba ty? Já? Z. Z tam není. Udívajte kopeček.
No a ty. A. A tam je. Včil ty. U tam není. Udělejte stožár. Trebár ty. O tam není. Navrch kladu. No a včil ty. I tam není. Udělejte podpěru. No a včil. Včil treba ty. I tam není. Dajte mu oprátku. Ježiš, to je slabé. No co to je? Co to je? Byl to malučký kúsek chleba. Cigáni na nějakou hubí, kdo tě kupí, stará baba, za misku muky. Já, že jsou hubí, ty se pojď být. Ticho! Vidíte, pan rektor jdu. Pan rektor jdu. Pane rektor jdu. Víte, co se o nich v dědině říká? Přitom tak ráda. Naša mamka říkali, že po takových bohatých se ani dívat nemám. A tvoja mamka by ti dovolili bohatého synka z gruntu? Thank you.
tebu, na to ani nemyslí. Na to jsem já do školy. Tak se vrátíme jenom do Lipova, za zbojníkama. A v Lipově byli zbojníci? Já si myslím, že všel se nějaký ten zbojník najde. Co myslíte? To židem! Čuvaj, Tomášu, co se tam krůtí? Ale tata mě zrezal, že jsou teda porádný zbojník. To, že o zbojníkoch nám vykládali náš děda, představ si, že... Thank you.
pastýru, daj mi jednu ovcu. Tak si ju chyť. Pastýru, aj mě daj jednu ovcu. Tak si ju chyť. Sedíš na cestě na verpánku. Hladí večkem, poťukává, pichne, dratku vytáhne. Hladí večkem, poťukává, pichne, dratku vytáhne. Ševče, ševče, proč tě žádná nechce? Huba. Já jsem zbojník Ivoš, nedá vyváž za groš. My jsme všetci.